Tak co vy a Velikonoce, slavíte je? Já mám Velikonoce strašně ráda, nejenom, že samozřejmě křesťansky držím v rámci i svojí víry a nějakého napojení vnitřního a tak jako rekapituluju. Vlastně vůbec. Já jsem je moc nemusela, ani když jsem byla menší, protože jsem byla extrémně stydlivá a vlastně jsem neměla vůbec ráda, když nám někdo cizí jako ťukal na dveře a mý kámoši to taky nikdy nějak moc neprožívali, takže já nejsem moc ta velikonoční typ. Vždycky jsem zavolala jako malá u babičky, ale tentokrát je oslavím ve stylu, že mám novou písničku, kterou vydávám zrovna v pátek, takže budu slavit skrze svůj song. Neslavím, v dětství jsem je slavila, teď už tolik ne. Ani vajíčka jsi nikdy nebarvila? Tak ty jsme barvili samozřejmě, jako vajíčkovou pomazánku, to zase já moc ráda. Jo, barvila, vždycky jsme si se ségrou vyráběli různý ty takový jako ozdobičky na to a tak. Jsem měla takový vajíčka jako perničky, takže barvila jsem ve škole, ale vím, že naše babička dělala, vždycky jsme to mohli sníst ty vejce, takže to bylo trošku lepší varianta za mě. Vajíčka budu barvit, těším se na vajíčkovku. A beránek nebo mazanec? Mazanec. Asi oba, já nevím, já miluji jíst, takže asi oba. U mě na chalupě se dveře netrhnou, takže kdo co přiveze? Beránek, určitě beránek, toho možná budu péct, tak to je taková jako moje maximální oslava Velikonoc letos.